Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal v Národním technickém muzeu při příležitosti výstavy 300 let Müllerovy mapy Čech. Já se jmenuji Antonín Švejda a jsem autorem této výstavy. Müllerova mapa Čech byla zhotovena kartografem Janem Kryštofem Müllerem roku 1720 a zobrazuje celé Čechy v měřítku 1:132 000. Jan Kryštof Müller je poměrně tajemná osobnost. Jsou známa pouze některá jeho životní data a především je známo jeho dílo. Jan Kryštof Müller se narodil v roku 1673 ve Dvortu u Norimberka a od mládí projevoval zájem o vědy a kulturu. Na základě císařského patentu z roku 1712 byl Müller pověřen mapováním Čech, které bylo zahájeno v tehdy největším bechýnském kraji. Postupně byly mapovány všechny ostatní kraje. Mapování celé země bylo ukončeno v roce 1717. Poté byly mapy předloženy krajským hejtmanům k revizi. Začátkem roku 1720 byl odevzdán originál rukopisné mapy. Nakonec byla provedena finální redakční úprava. Mapa byla rozdělena do 25 sekcí a byl k ní přidán přehledný list zvaný kompendium. Ke zhotovení rytiny byl pozván augsburský rytec Michael Kaufr, který dostal za úkol vytvořit kresbu mapy a přehledného listu. Uměleckou výzdobu v rozích díla navrhl barokní malíř Václav Vavřinec Rainer a věřil jí další augsburský rytec Johann Daniel Hertz. Mapa je velmi bohatá po obsahové stránce, je v ní zakresleno 12,5 tisíce lokalit a jejich popis je zaznamenán v legendě. Když si představíme zmenšenou mapu, takzvanou Vílandovou mapu, která byla připravena do 4-7 velikosti z praktických důvodů, Čechy byly rozděleny na počátku 18. století na 12 krajů. Kraj Koužinský, kraj Rakovnický, kraj Berounský, uprostřed na řece Vltavě je hlavní královské město Praha. K podrobnému topografickému mapování sloužil měřický stůl. Na měřickém stole je jedna ze základních pomůcek, a sice je to záměrné pravítko, kterým se zaměřuje měření bod a podle pravítka se kreslí tuškou směr na ten zaměřený bod. Potom je možné měřit řetězcem, pásmem a dalším délkoměrným zařízením vzdálenost tomuto bodu a vynést ji na rýsovací desku. Tehdejší délky se samozřejmě neměřily v metrech, centimetrech, milimetrech, jako je tomu dnes, ale měřily se ve stopách, loktech, v sázích. Jan Kryštof Müller při svém praktickém mapování využíval dva základní prostředky. Jedním byl kompas k měření směrů, úhlů nebo magnetických azimutů a druhým předmětem nebo přístrojem bylo takzvané instrumentum viatorium, což byl vlastně vůz tažený koňmi, který měl uvnitř stroj, který počítal otáčky kola. Jedinečnost sbírky Müllerovy mapy Čech v Národním technickém muzeu spočívá v tom, že my vlastníme jak tisky, tak i tiskové podklady. Kromě toho ke všemu vlastníme matrice.